týden? Teď jsme začali. Jedna věcí, která mě osobně hodně zajímá, tak je světelné znečištění a to, že vlastně svítí se zbytečně, utrácí se spousta peněz za světlo, které svítí na všechny strany a není důvod pro to. Takže hledal jsem způsoby, jak v Praze hledat úspory energie a snižování světelného znečištění a v podstatě mi z toho vyšly tři takové nápady. První byly ty LEDky, druhé byly snižování voltáže, napětí v elektrické síti, které způsobuje to, že vlastně lampy přesto je svítí víceméně podobně jako při plné voltáži, tak spotřebovávají o polovinu méně energie. A třetí věc byla rekonstrukce slavnostního osvětlení, která ještě před těmi dvěma lety byla v katastrofálním stavu. Vlastně většina toho slavnostního osvětlení, to znamená těch lamp, které svítí na různé významné budovy v Praze, tak pocházela z 80. let a skutečně svítily naprosto na všechny strany, včetně bytů lidí, včetně svítily do očí lidem, kteří třeba stáli na křižovatkách a podobně. Takže Petr Štěpánek odnesl můj návrh na firmu Eltodo, která se v Praze zabývá osvětlováním. A v podstatě z toho během půl roku vyšel tenhle pilotní projekt, kdy Eltodo řeklo, že ano, světelné znečištění je problém, energetické úspory jsou dobrá věc, ale LEDky jsou hodně neozkoušená záležitost, obecně ve světě to je hodně nová záležitost a je třeba je vyzkoušet v praktickém provozu. Takže udělali to, že udělali takové malé výběrové řízení, oslovili tuším, že 6 nebo 7 firem, které v okolí Anděla nainstalovali svoje lampy a v podstatě teď už se to rok a půl testuje a pravděpodobně další rok a půl se to bude testovat a pak bude vyhodnoceno, jak moc se uspořilo, jestli to nějakým způsobem snížilo kvalitu pohybu po té komunikaci, což je jeden z argumentů, že kritici říkají, že to svítí míň a že ten typ toho osvětlení je tak odlišný, že to může lidem vadit. Je třeba vyloučit vliv na stromy, protože zase někteří teoretizují o tom, že ten typ osvětlení může dělat stromům falešný den a že může v podstatě ty stromy ničit. A je třeba ověřit, jestli ty LEDky v praktickém provozu skutečně budou fungovat těch 25 tisíc až 50 tisíc hodin, jak se odhaduje. Tam je totiž to, že sice ty zdroje nepoškozuje tolik kolísání v síti, jako třeba sodíkové výbojky, ale poškozuje je třeba kolísání teploty a teploty okolní. Musí se ty LEDky dobře chladit, aby měly vlastně stabilní teplotu. A pokud něco takového nefunguje, tak hrozí, že vlastně ty zdroje, které jsou velmi drahé, tak začnou odcházet dřív než klasické sodíkové žárovky. Musím předeslat, že jsem komunální politik a ne ani ochránce přírody, jakože profesionální, ani elektronik. Ne, co je ta žárovka jako za věc? Je to v podstatě to, co máme tady v těch blikátkách na kole, to, co používáme na hlavě, když máme čelovku. A tady v tomhle případě je to akorát upravené na to, aby to víc svítilo a je tam vlastně vepředu speciální čočka, která způsobí, že ta dioda nesvítí jenom přímo pod sebe, ale že svítí i trochu do strany, protože to je typickou vlastností té diody, že svítí hodně směrově. Nesvítí jako žárovka do všech stran, ale vlastně jenom pod sebe, když nemá. Takže je to všeho druhu, tady toto je každá jiná, jiného provedení nebo co? Ano, je tu... Jakože je možný, buď to tak, onak a tak dále? Je tu těch zhruba 6 nebo 7 výrobců, kteří tady testují ty svoje lampy. Tady je první část a potom okolo Anděla je druhá část, kde se právě zkouší, který ten zdroj nejlíp vyhoví pražským normám a pražským potřebám.